S odstupom tých niekoľkých rokov, ako stále vnímate tú svoju osobu, ktorá bola v tom čase ako prvá z Československa vo vesmíre? Stále vás ľudia zastavujú, stále sa vás snažia, tak povedať, dotknúť? No, ja si myslím, že sa vnímam více menej normálne, samozrejme nemládnu, stárnu, ale pochopiteľne na to sa zapomenúť nedá, na tú událost a to, co s tým bylo spojené, pretože to byl určitý předěl nebo zlom, nebo chcete-li prostě skok v životě. A samozřejmě to ovlivnilo můj další život a já na to vzpomínám v podstatě jenom v dobrém. Dalo mi to šanci se vlastně dostat k něčemu, o čem jsem jako kluk snil, samozřejmě jako kluk odpovídající tomu věku, ale dalo mi to šanci a samozřejmě umožnilo mi to nakonec stát se tím, čím jsem se stal, takže to prožít zajímavý život, i když s ním nekončím, to vypadá, kdyby se loučil, doufám tedy, že nekončím a ještě mám před sebou nějakou část, co chci splnit v parlamentu, to znamená mandát, který mi dali voliči v České republice, takže ještě mám několik let před sebou povinností, ale jinak na to vzpomínám rád, samozřejmě. Som sa spýtať predovšetkým na konkrétne na tú misiu, ako sme spomínali, vy ste tam boli 190 hodín priamo na orbite. Dneska vieme, že tí ľudia, alebo tí kozmonauti, ktorí sú prakticky hore, napríklad, že na rôznych medzinárodných tých staniciach, tak jednoducho musia so sebou niečo fyzicky robiť. Vy ste nepociťovali nejaké fyzické strádanie počas toho obdobia? Podívejte sa, vývoj ide samozrejme kupředu. Lidé mnohem víc vědí o tom, jak sa tam chovať a samozrejme, ale na druhou stranu už tehdy bylo jasné, že lety kolem toho týdne až 10 dnů neznamenají, řekněme, zásadní nebezpečí pro nějaké trvalé změny v organismu a vědělo se, že ty delší lety, že je potřeba se sebou něco dělat na oběžné dráze, ale to by bylo na složitý vysvětlování. Jinými slovy, člověk nesmí nechat, nebo kosmonauta nesmí nechat zapomenout to tělo, že na Zemi čeká gravitace a to je celý, řekněme, alfa omega, musí tam prostě dělat určitý cviky, opatření, prostě pohybové aktivity a tak dále, aby to tělo bylo připravené se znovu vrátit do přitažlivosti zemské. Takže to jenom co se týče hlediska té fyzické stránky a jinak samozřejmě se také změnily možnosti lidí. Když si jenom představíte, že v té době, kdy my jsme letěli, tak nebyly žádný notebooky nebo stolní počítače, nebyly ani digitální prostředky záznamový, nic takového, to bylo všechno klasika, tak to připadne ve srovnání s dnešními možnostmi kosmonautiky jako manufaktura, ale nicméně samozřejmě ten pokrok bez toho nejde, aby to šlo jedno za druhým, tak to chodí v životě, málo co se dá přeskočit, takže bez tehdejších letů, anebo letů Gagarina, nebo prvního Sputniku, nebo Apollo, by nebyly i dnešní mezinárodní stanice a rozvoj kosmonautiky, ale to je tak jenom velmi stručně a samozřejmě jako zkráceně řečený. Ruský vesmírny program bol v určitom čase dosť utajovanou záležitosťou, predsa len tá verejná mienka v Spojených štátoch dosť na tom bazírovala a snažila sa o tom niečo vedieť. A ako ste napríklad, nebali ste sa, že napríklad sa môže niečo stať a o vás sa nikto nedozvie, že sa niečo stalo? Za prvé to tehdy nebyl ruský kosmický program, to byl sovětský program, když já jsem letěl, který převzala z podstatné části Ruská federace, stala se nástupcem tedy v tomto smyslu dědicem a řekněme hlavním, ale v jistém slovo smyslu to je samozřejmě, lidé spekulují o různých s prominutím kravinách, jako nezlobte se, to samozřejmě jsou takové spekulace, nic se nestalo, všechno jsme zvládli a co by bylo, kdyby bylo, to prostě bezpředmětné. Já si myslím, že samozřejmě ani tehdy, ani dnes, jako nešlo utajit ani věci v pozitivním slovo smyslu, tak ani v negativním dokonale utajit nešlo, protože každý start takového tělesa nebo takového stroje jako rakety Soyuz nebo na druhé straně Apollo nebo Saturn nebo něco takového, to samozřejmě ta druhá strana okamžitě věděla a tak
vždycky věděla, s jakým cílem startuje podle konfigurací a tak dále, takže to stejně nešlo utajit, tak to samozřejmě na druhou stranu zároveň reaguje na různý ptákoviny a to, jestli letěl Gagarin nebo neletěl, nebo jestli byl Američan na měsíci, to samozřejmě jsou blbosti, které si vymýšleli lidi, kteří mají co dělat, jo. To samozřejmě bylo, protože to ta druhá strana vždycky potvrdila, protože o tom věděla, to jsou, jestli mi dobře rozumíte. NASA vieme, že ukončila lety raketoplánov. Ako to vy vnímate? Teraz odstupom času predsa len najzložitejší stroj prestal fungovať. Dneska sa všetky zráky vesmírneho programu sústredia prakticky do Bajkonoru. Tak ako vnímate vlastne pozastavenie výletov na raketoplánov? Kdybych chtěl být jako do určité míry jízlivý, tak bych řekl, že se ukázalo, kudy vede cesta postupných jaksi kroků v kosmonautice, takže samozřejmě raketoplán byla sice samozřejmě ve své době samozřejmě vrcholná technika, ale vycházela z předpokladu, že zlevní provoz tedy na dopravy na oběžnou dráhu a zpátky a hlavně bude moci přivážet náklady, to znamená například přivážet tělesa k jejich prostě pozemní, já nevím, opravy, než by se vyráběla nová, to říkám zjednodušeně zase. Ukázalo se, že tento prostě předpoklad, jak si se nesplnil, že ten vývoj technologií a techniky jde tak rychle kupředu, že raketoplány v podstatě zastarávaly a museli stejně být podrobeny generálním opravám, než startovat k dalšímu letu a stejně musela být měněna jejich jako vnitřní technika a tak dále a nakonec přinesli v podstatě v americkém programu největší tragédie, to znamená dvakrát odnesli celou posádku, jak si řekl bych, na věčnost a to znamená, že já si myslím, že to byly i ty to všechno vzatý dohromady byly důvody, proč to bylo ukončené, protože to se ukázalo, že to je i drahý a byl to v tomto smyslu samozřejmě velmi zajímavý, ale krok vedle, jo. Byť trval 20 let nebo přes 20 let. No. Je vůle z České republiky vysílat ještě nějakého člověka do vesmíru? Proč celé Slováci už mají svou premiéru? Já si myslím, že je ta šance. Česká republika vstoupila do Evropské kosmické agentury, tam má svůj program, včetně pilotovaných letů a ta šance je. Ale samozřejmě nejde teď hovořit o konkrétních datech a to já si myslím, že ta šance je znovu jako i pro Slovensko, to si myslím, že je na cestě do Evropské kosmické agentury také. A, no a potom samozřejmě ještě tady jsou jaksi možnosti zaplatit si řádově 30 milionů dolarů a letět, jako bych řekl, extra. Já si myslím, že na to mnozí mají, ale jak si ty peníze na to asi teď dávat nechtějí. Ale to je takový trošku pokus o žert, ale reálně a věcně se můžeme bavit o tom, že ta perspektiva pořád je, protože kosmonautika, my jsme se teď dotkli jenom některých jako opravdu jenom momentů, ale kosmonautika je součástí běžného života lidí, mnohdy si to ani neuvědomují a bude stále více a více, včetně té pilotované, a čili bude létat víc a víc lidí a samozřejmě prostě dále a to všechno nás čeká. Vy se toho možná dožijete, nebo ty mladší, ano, já možná něčeho, ale většiny už ne a proto jsem rád, že jsem mohl být u začátku, ale kosmonautika bude čím dál tím více součástí běžného lidského života. Dneska jste součástí Evropského parlamentu. Ako vnímate teraz svoju pozíciu? Kosmonauta vás by ľudia majú asi radšej? To je tak, že já jsem se dostal díky, jako bych řekl, voličům do Evropského parlamentu a kromě všeho jiného mám tedy šanci to, co jsem nikdy nemohl předpokládat, i ovlivňovat do určité míry nebo participovat na přípravě materiálů nebo bych řekl zpráv, podkladů, nařízení, směrnic a tak dále, které se týkají také kosmonautiky. Takže jsem se docela angažoval několik let kolem projektu Galileo, angažuji se dál, není to tak jednoduchý, teď je na programu například docela stěžejní dokument kolem strategie vesmírné politiky v Evropské unii, kde si mohl myslet obyčejný kluk někdy v 50. letech, kdy začal chodit do školy v Českých Budějovicích, že bude ovlivňovat vesmírnou politiku v Evropě. To prostě je, já bych řekl, že to je docela dobrý závěr života, mám šanci zužitkovat všechny svoje zkušenosti a připadá mi to nesmírně zajímavý.
když odhlednu od toho, že v Evropském parlamentu jsem jediný kosmonaut a zároveň, jak oni sami říkají, ne já, první evropský, tak je to samozřejmě docela jako dobrý. Já si myslím, že to je dobrý pro Česko i pro Slovensko, protože jsem letěl za Československo svýho času.